Nazdar, nazdar lidi. Takže vítejte tu zase zpátky. Zase zpátky už po 3 měsících. U GTA San Andreas. To se divíte, co? No už po 3... měsících to je. U GTA San Andreas. Jo, takže vítejte tu zpět po... No asi po těch... 3 měsících. Takže vítejte tu zpět. A co uděláme první, budou kódy. Takže asi heso i am. A ezak mi, a ezak. Dále, já si to tu proberu. Já jsem měl uzumím. To jsem měl, že ty zbraně. Van. Tak. Dále, já nevím. Kangaroo. Dobré. Is the sot. Tady nic, tady taky nic. To ale ještě není všechno. Já jsem furt na jeden kód zapomněl. Pořád jsem na jeden kód zapomněl. Já ten kód vím asi z paměti. Ale tam tady nic, takže tu. Ano, ale tu to asi není. No, není to tu. Ale já jsem to měl kdesi na papíře napsané. To nic. Tak nic. Tež nic. Toto bude asi. Jo. Jo, to nic, to je jenom tak. No. To tež není. Já jsem to kdesi měl. Kapela. Tež nic, tak kam jsem si to dal, tenko? No nic. No zase nebyl, jo, až tak moc důležitý. Jo, zase až tak moc. Jo, až tak moc. Zase nebyl důležitý. Co jdeme dělat? Bouchne. Bouchne. Jo, až... A nesmrtelnost bugu. Bix. Jo.
to je nesmrtelnost. No. Ale ještě jeden kód tam je. No, já si střílejte, já jsem nechytal. No, střílej. Tak a máš po hlavě. Jeden. Patrně. Kam jedeš? Asi zaslabím trošičku zvuky, ale... No takhle. Jdeme. O, hvězdička. Věď to. Ale já si dám takhle a... No a... Nebo já tě dostanu. Já chci být dohledaný totiž. Ale výpadní, nemám zájem. No jedeme. To bouchne. Pryč rychle. Už ní. A jedeme skrz cestu. To opravíme a houkačku zapneme. Houka. Ale proč to umí? Umí.
když ho kam. To jsou volové. Tank. Čipi. Jo, a to bouchlo. Nasedneme. Jeden. Tak asi předám zdroj. No, a ještě přidáme hvězdičky. Lajosu pepeko. Tak a máme 6. No, armáda tu je. To no, blbne, že se tam opraví. Uhlí. Držak vyloď. A dva vrtulníky jeden. Nesnaž se moc. Nesnaž, haha. A tanky dokonce. To mě pro nás už, kur. Ne, a tam ne. Tam je Las Vegas, nevící. No. No, jak teď? Uhni. Ustaví. Aha, mají tam to zbytko. Další aktivní sery s těma zprávama. Bacha, armádu spásu. Je duha. No, ale co? Bacha. Ty mi svítíš do očí, bože. Je to topí. Las Vegas. No, už vím ty názvy měst. Tamto, co je tamto původně je Los Angeles, tamto je Las Vegas a tam dále je San Francisco. A budu už to jde. Paštanka. Tak a projde město. Sloty budou tam kde rychlejší. Rychle pohní. Co budeš předjíždět? No, už nebudeš. Pojď na rušku. Pojď. Uhni. No, Los Santos je Los Angeles, jo.
ty další, to mi nesmí do očí. Pojď na mužku, pojď. A trošičku níž. A trošičku blíž, ať ti... Pum. Další pum. Pum. Ještě uděláme jeden kód na počasí. Ten bude, já jsem si to stopl. Co? A já potřebuji klid. Co? Potřebuji mít klid. Tak to je vlastně. A ten kód nemůžem. Ještě jednou ten kód je. Co vojokso? U o co? Jo, písečná bouře. Tak a to bude lepší, víte. Víte, a to bude lepší. Písečnou bouře ještě. Aha. No a teď bychom byli v dálnici. Vydáme v dálnici a zrovna můžeme. Takhle. A zda se můžeme. No. Přesně takhle můžeme. Tak a odsouváme. Jo, já bych to za chvíličku už to ukončil, jo. Protože dneska to bude opravdu krátké, jo. Tak a máte poslání. Hura, už to bylo. Co budeš hasit? No, a já to tu naskládám. Takhle.
tu naskládáme ty nálože. Na jedno auto to uděláme. Oh, pěkně. Oh, pěkně to odletělo už tu. Potichu, potichu, bum. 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 No, jdeme, jdeme. Padáček, tady je padáček, slečkoučky. Že ani co si nevidíte. Takže pro dnešek bych to už ukončil. Jo. Takže se mějte. My se uvidíme u dalšího dílu, což bude asi zítra, ale u multiplayeru. Takže se mějte, já to ukončím smrtím. Takže se mějte, lidičky. Rád jsem vás poznal. A čusky, busky, autobusky, čus. Bula. Bullshit! Oh!